Bezmála 30 let chybělo hořící zařízení, na kterém by se dala provozovat lehká atletika. Původní atletický ovál, který se nacházel poblíž bývalé Sokolovny, byl na přelomu 70. a 80. let zastavěn novou halou. Zhruba před 6 lety jsme oprášili myšlenku výstavby atletického hřiště, které by odpovídalo potřebám našeho malého města. Před 3 lety se nám podařilo zajistit příslib dotace z norských fondů na výstavbu atletického areálu s běžeckým oválem, který byl otevřen v létě loňského roku. Investorem této akce byl Královéhradecký kraj prostřednictvím gymnázia a Městský úřad Hořice celou tuto akci zastřešil a předfinancoval. Podařilo se nám vytvořit sportovní zařízení, jehož provoz nestaví městskou pokladnu ani korunu, přičemž jeho užívání je určeno široké hořické veřejnosti. Škoda, že takovýchto investičních akcí nemáme na území našeho města více. Nyní už jen můžeme očekávat, kdy se v hořickém atletickém oddíle objeví talenty, které nás budou reprezentovat na celostátní, možná i mezinárodní úrovni.